jsem na Mojžíši a našel jsem tady nějakou opuštěnou ovci, takovou jakože hraje z ní toutali, ale je opuštěná, prostě chápeš. Koukej, tyhle si dveře mají být zavřený, když je to opuštěný. Zavřem ty dveře. A kde je tady? To je maci, kurva. Co tady děláš? Hej, já jsem ti už minule říkal, ať tady prostě neukazuješ na Mojžíši. Padej, hej, co tady děláš? To je maci. Se procházím. Večerní procházky. A nemáš být náhodou v Praze, nemáš náhodou obchod v 2 akordů. Ne. Ne, to mi maci. Já mám 3 akordy. Ty máš 3 akordy. Mám 3 akordy. Aha. A tady je máš, jakoby. Chceš vidět? OnlyFans. OnlyFans to miho Maciho. Hele, za kolik dáme cenu? Dáme jim nějakou slevu, ne? No, tak za 2 akordy jsou vaše. Za 2 akordy jsou nudesky Tomiho Maciho vaše. Je to tak? To je Maci, tak ale běž teďka, běž do piče. Teďka tě už si fakt nechci vidět, běž normálně, běž, tam, běž dál. Běž do piče. Počkej, Tomi Maci, já ti řeknu kam půjdeš, jo? Pojď sem, Tomi Maci, ne počkej, pojď sem, Tomi Maci, pojď sem. A ty půjdeš, koukej, Tomi Maci, ne fakt, tohle je legit. Musíš jít sem, ale. Tomi Maci, koukej. A ty budeš tamhle. Proč ne? Tam jdu. Tam jdeš? Tam jdu. Tak běž. Tak díkej. Ahoj Tomi Maci, čau.